Velmi zjednodušeně, jak to vysvětlit. Příspěvkové organizace tím, že uplatní odpisy, které samozřejmě následně poskytuje rozpočet hlavního města Prahy, vlastně hromadí tyto peníze na svých účtech a pro týka hromadí je tam příspěvkové organizace, do kterých hlavní město Praha v předchozích letech výrazně investovalo. To znamená, že ty finance se teď vyvádí na tom odpis tohoto majetku. To znamená, že vlastně hlavní město Praha podle platné účetní metodiky tak navyšuje prostředky ve školách, kulturních zařízeních a ostatních organizacích, zoologická zahrada, botanická zahrada. A tam, kde vlastně jsme investovali, tak tam automaticky musíme na tyto odpisy poskytovat prostředky, což je pochopitelně poměrně velmi logické. Tyto prostředky vlastně nadále zvýhodňují tyto příspěvkové organizace oproti těm, kterých v minulých 3, 4, 5 letech tyto investice nasměrovány nebyly. Přišlo nám proto rozumné v rámci rady toto omezit, to znamená na výjezdním zasedání 17.9. jsme tak rozhodli, že do 30.9. de facto prostředky zmraženy. Do konce roku bude převedeno 35% z těchto 50%, které se převádí z těch 333 milionů, a zbytek do tohoto počtu, čili 15%, bude provedeno po doúčtování a uzavření účetní závěrky za rok 2013, čili 31.3.2014. Čili se tímto výrazným způsobem posílí do těchto 333 milionů tento fond investiční rozvoje investiční výstavby, který opět následně bude použit v oblasti školství, kultury a některých dalších lokalit na mimořádné události, čili havárie, živelné programy, na programy energetických úspor, na modernizaci provozu těchto organizací a na dofinancování významných investičních akcí. Prostředky budou následně využity výhradně na tyto účely, pro které byly schváleny, a